jsem měl rád Liverpool a tam Steven Gerrard byl můj oblíbenější hráč. Narodil jsem se ve Vyškově a začínal jsem v Drnovicích. Jako teďka si nedokážu vzpomenout, jestli jako v poslední době nevím, teďka fakt ne. Ten Liverpool, který mu fandím. Já mám celkově rád jídlo, takže nedá se říct, co by bylo nejoblíbenější, ale rád mám třeba žemlovku nebo rýžový nákyp, takže tady ty sladké jídla mám rád. Nejradši mám asi, když nějaká střelba nebo normálně hra na ty brány, a co nemám rád, tak asi to běhání je třeba takový nepříjemný, ale není to, že bych to neměl rád, spíš prostě v té únavě je to nepříjemný, ale nedá se vůbec říct, že je něco, co bych neměl rád. No asi takhle asi nikdo, koho bych vyloženě potřeboval potkat, ale samozřejmě potkat se na hřišti s nějakými špičkovými fotbalisty, to bylo vše pěkný, ale takhle nějakou osobnost, kterou bych chtěl potkat nebo potkat, to asi ne. No tak až třeba skončím s fotbalem, tak ten ideální den asi bude, že ráno stanu, vypravím děti do školy, v případě do školky, a pak si někam třeba zajdu do fitka, na kávu sednout, oběd s manželkou, potom vyzvednou děti ze školky, strávit s nimi nějaký volný čas, někam do kroužku je zavést a pak prostě strávit příjemný večer doma nebo třeba někam případně vyrazit s manželkou nebo být jenom doma a na zahradu si sednout a relaxovat. No, tak já, když vzpomenu konkrétně na první ligový zápas, který byl za zbrojovku, tak ty pocity samozřejmě byly příjemný a rád na to vzpomínám, protože jsme to utkání na Slovácku zvládli, vyhráli jsme ho a odehrál jsem skoro celý zápas, takže na to vzpomínám rád na ten zápas. Nemám úplně nějakou oblíbenou skupinu, vždycky se mi třeba líbí od každého něco, ale pravda je, že třeba poslední album od Kohajc se mi líbí a mám velkou poslouchám, když jdu na trénink.